Čus, dnes Šivrinka a dneska tady Šivrinko s dalším hlakým vlku s Vitou. Čau. Ahoj, yes lidi a Vito, ne na začátek, chce tě si zeptat. Prosím tě, máš rád Coca-Colu? Miluju Coca-Colu, tak to ji strašně moc. To je to nejlepší, protože máme tady dneska lidi Coca-Colový hlaky bloky. A rozhodně vám na začátek musím říct, že věřte tomu, bude tam i Coca-Cola s Mentosem. Takže to se bude líbit určitě Vitovi. Každý to musel někdy zkusit. Reálně každý musel někdy zkusit kolu s Mentosem. Já jsem to neskusil. Fakt ne? Když ne. V první životě, koho jsem kdy poznal. Ježiš, každý to musel. Mimo kolí, úplně každý to zkusil. Úplně každý. Jakože já jsem se vždycky jenom bál toho, abych neměl zadělaný prostě pokoj od toho, no takže to chápem, ne? No jo, to tak jasně, když to dáš v pokoj, jak to není úplně safe, ale. Je to na prd. No, chápem se lidi. Když tak můžete napsat do komentářů, pokud jste teda taky dělali ten pokus, ale jinak lidi jdem se do toho vrhnout. Máme tady dneska staircase, což je prostě samozřejmě schodiště z celých Coca-Colových lucky bloků. Není jich tam nějakých extra hodně, takže měl by to být celkem krátký, ale pokud se vám lidi videjko bude líbit, už hoďte like. Jo, a pokud chcete další lucky bloky s Vitou, tak to hoďte normálně do komentářů, ať to prostě reálně víme. No nicméně jsou to vrnout. Vito, 3, 2, 1, nemá to! Oh yeah, hele mám, už mám meč. Kamo. Oh, Bob, ježiš! Kamo, to je kofeinovej Bob. Oh můj bože, Bob! To je kofein, kamo, on mě dává na hit. Kámo! Co to je? Počkej, zavři. Já chci spawn point tady, spawn point. Já nechci neříkat, aby to instantně vždycky spavne vevnitř, jo. Oh můj bože. Kámo, počkej, otevři. Dobrý. Já si dám spawn point tady. Počkej, já ho tady ještě obystavím, aby jsme to nemuseli. Dobrý. Spawn point, dobré. Tak dobrý, kofeinový Bob je zadává. Ani moje kola Zero Sword mu to nepomohlo. Napsalo nám to, že server stopping, ale je to v pohodě. Dobrý. To je nějaký. Oh, kámo, nic moc. Coca-Cola, klasická Coca-Cola a můžu ji vypít, ale já to nechci pít. Proč ne? Co tam máš? Já nevím, tam není nic napsáno, ale že to je klasická Coca-Cola. Počkej, tak schválně to musíme vypít, jo. Strange Regeneration Resistance, no pěkně. Pěkně. Počkej, co s tebou udělá Cola Zero? Dělá ti to něco? Ne. Proč to má plus 400 attack damage? Já mám ten resistance na 2,5 minuty ještě. Jaj a jo. Aha, tak nic. Dobrá, pokračuj. Ne. Když máš zase tak ještě bude jako nějaký TNTčka, dobrý. Proč já nedostávám? Au! Já nedostávám nic normálního. Takhle se mi to lidi začíná líbit. Jinak mám nice potion. Není to už takový ten lucky potion, ale nějaký nice potion. Jo, upgradeovali jsme. Konečně jsme dostali něco nového. A jinak lidi, pokud tomu třeba nebudete občas rozumět těm názvům, nedivte se, my tomu taky nerozumíme, neumíme německy, ono to všechno v němčině, jo. Takže nedivte se. Já zatím ani nevidím, protože já tady mám samotný věc. Kámo! Co se stalo? Kámo, takových věcí tady je! Kámo, dole takových věcí! Cože? Kámo, já mám instantní luck. Jak? Tím, že mám resistance, jsem spadnul dolů a neumřel jsem a tady byly mrtví bobové a já z nich mám miliony armoru a mečů a všeho. Myslíš těch 50 bobů, co jsou tady u tebe nahoře na tomto ostrově? No, tak oni spadli dolů. Ty nem, co? Já jsem přežil, nice. Počkej, tak já jdu dál a doufám, že se dostanu. Hele, dostal jsem nějakou kofein helmet. Nice. No, strenčka. Kofein je, by the way, pokud byste to nevěděli lidi, kofein je prostě v kole, jo, takže... Co tam? Máš ultimátního boba tam, nebo co to? Ne. Já mám ultimátního, počkej, no. Dostal jsem kolu Zero, kolu Light, klasickou kolu a dostal jsem jich strašně moc. Dohromady jich mám asi 25. Hej, ale to není fér, tohle to. Počkej, Light, no kámo, tak tohle. Kámo, já se tam na druhou stranu prostě nedostanu přes ty bobíky. Tohle to není možný, počkej, pojď, přeskakej to, dobrý, hele, počkej, tak já si udělám nějakou tu stěnu hezky. Zapomeňte na to, že byste někam, ne, jeden blok jsem tady nechal! Daj zlu! Kámo, tak teď jsem tady dostal tradera, který mi dává všechny Mentos věce, for real. Kámo, mám one hit sword, a já umřu. Skvělý. Proč jsi připojil Skeletron, co to je? Co? Jaký Skeletron? No? Já to vidím v chatu. Skeletron joins the game. A jo, Skeletron, WTF? One hit sword jsem použil teda na jednoho boba, dobrý, no, umřel. Logicky. Můj bože! Co zas? No to ještě ty boby. No. Kámo, ty luty, já to mám taky. Já bohužel tam teda Kvitovi nevidím, což je dost na prd, ale jo, nice sword mám, pěkně. Já jako nechci říkat, já těch věcí mám fakt strašně hodně, díky tomu, že je mám... Je tady keep inventory? Jo. Dobrý.
říká jdu dolů. Ono jako, ale je možný, že pokud třeba to bude dělat, oh, jaký, kámo, Coca-Colovej sword. Tisíc attack damage, kámo. Co to, já musím napsat lomeno kill, protože mě to nezabije prostě reálně. Já jsem se taky musel dát, ale to jinak, nevím, co jsem tě chtěl říct, nicméně, jo, že se může stát to, že když otevřeš jeden lucky block, tak, že by se mohlo stát, že třeba v pohodě ti to přepíše ten command a najednou keep inventory tady nebude, jo, to se stává. Aha. Kámo, počkej, jakže jsem leftnou hru, však já tu jsem. Okej. Okay. Kdo napsal, že vat? Kámo, co se děje? Co to je? Ne, já se trošku bojím toho, že se teďko něco stane, když si vezmu mentosky do, dobrý, ne, já mám mentosovej sword, víš. No, víš, co ten mentosovej sword dělá, já bych to schovám hodně pryč, protože když někoho hitneš s tím, tak to automaticky boukne kolem. Já jsem tady udělal takový díry prostě takhle v tom všem, že se nikam už nemůžu dostat. Jo, počkej, tak já zkusím mentosovej sword, co to teda reálně jakože udělá, počkej, mentosovej sword, počkej, tam mám boba, jo. Ne, to se mi zase domů nechce jít chodit, to jsem líná, není, sorry. No, prostě to boukne, no. Jo. No! Bože, mentosový bob je dole. Musel jsi říkat něco o tom, že bude něco bouchat. No, já jsem ti to říkal. Je tady checkpoint, jo, jen tak mimochodem. Já vím, já jsem se teďko dal, jenže mi tady teďko naházelo se asi bylo zase TNTček, takže... Ale mám lucky potion. Oh, nice. Tak jo. Právě nice potion mám já zase. Takže ty máš lucky a já mám nice, tak nice. A já mám další diamantový bloky, super. Dobrý. Fortune smile, open with everyone. Co? Všichni dostávají... Jako, fakt? Jo, já jsem dostal to, regeneration. Kámo, já mám já taky? Kola tradera. Co? Já mám tradera. Jo, to jsem měl taky. Coca-Colovej jsou. Kámo, on mi chce dávat Coca-Colový legíny a všechny možné věci. Já budu mít Coca-Colovej arbor. Ne. Jo. Celý, já měl jenom Mentos. Já mám budu mít celý. Ne, ten tečka, ne. Jděte dolů, ne. Dobrý, přijde jsem to. Přijde jsem to. Je kola. Nice. Jako, nevím jak mají teda TNTčko dolů, ale... No, au, kámo, co mám? Já tam nevidím! Já tady, otevřel jsem lucky block a z těch lucky bloků se mi udělal tady. 3, 6, 9, asi 12, co celá lucky bloků se mi udělal tady, navíc. Dobře. Což je cool. Teď jsem dostal kola gold. Taky jsem ho dostal. A všichni mají zase good luck. Proč všichni dostáváme furt ten good luck? Ne, creepsy! Ne, taky parom. Tak počkej, kámo, Mentos přichází na scénu. Nechci říkat, ale ten Mentos fakt je dobrý teda, jako jo? jako není vůbec bez. Je dobrý, ale vedle mě teďko bouchnul creeper, super, no a já jsem se spadnul ne. Dolů a neumřel jsem. Takže kill. Tady pořád bouchaj, kámo. Dělej bum bum prask. Jo, dělej mi tady díry v tom ostrově a já pak padám dolů. Já se taky teďko musím stavět mostík. Ale mostíkem, hezký takhle šup. Ne! Tohle je potion, já se tady musím udělat plošinu, abych mohl aspoň chytat ty lucky bloky, protože to padá všude kola. Já jsem trošku očekal, že v pohodě přežiju. Ne, creeper, ne, creeper, ne. Až tam creepera? Jo, už je dole. Já se radši vezmu ten Coca-Colovej sword, protože mentosky fakt jako s tím bouchat není moc dobrý, jako co si budem, když mi to tady zničí úplně kompletně všechno, že jo? Hop, dobrý. Diamanty. Já jsem ti dostal speed. Jo, to je díky mně, pojď. Ne, už zase! Co? Zas creeperové, zas milion jich tam bylo, bože. Ne. Proč? Já vždycky odhituju pryč naštěstí, vždycky se mi to nějak povede. Ne, kola sword! Jdu pro něj, ne, dolů. Já ho mám taky, ty na prd. Au! Sakra, tak nejdu na hlase. Protože ho nemáš? No nemám, protože mi spadl dolů a dolů se nedostanu. Tak to je dobře, ale. ale, mám další ne. Kola gold, super. Ale kola gold má méně HPček, nebo damage dává. Jo, dead. Ne, ten tečka, ne! A je! A já to tam nevidím, vidím. Kámo, to není možný, proč zas mám tak ultra bobů tam? Kámo, dostal jsem něco, je to Regen Boglands. Co? Dostal jsem to 3, a nevím co to je. A to se dá házet, pozor. Nice. Jo, a bouchá to, aha, jasně. Takže nic zajímavého. Prostě granát, takovej, kolovej, to cool. A mám další Mentos Sword? Yes, druhej, super. Kámo, že by tam budu všude bouchat, jo, jak jsi si měl legraci. No, to, jako podle mě ten fight skutí, takže někdo z nás půjde do voidu. Hele, ale ona ta arena je celá taková jako obestavěná, takže uvidíme, no. Jo, ona tady arena samostatná. Jo, právě. Jo, to je v pohodě, to je super, že naši němečtí kolegové to takhle vymysleli. Ano, přesně tak. Inženýři z Německa. Ano, nejlepší inženýři z NDR, cože?
Hele, já se blížím asi ke konci, protože your future, join the game, OK. Jako tohle začíná být fakt creepy. Ne, ten tečka ne! Hele, ty jsi sice dostal ke konci, ale já jsem teprve u toho předposledního, u toho posledního checkpointu teprve, jo. Protože, ještě mu tady zombík další. Ne, guardiani, pomoc. Spam point. Gola materiál jsem dostal. A ten nemyslím, že k ničemu zrovna ten materiál, většinou z těch materiálů se dají právě vycraftit ty věci, ale... OP one hit sword, kámo. Ne, ten jsem měl taky. Plus 2, 1, 4, 7, 4, 8, 3, 6, 4, 7 attack damage. Kola zero. A teď mám kofeinový chestplate. No. Kofeinový chestplate, já to mám taky, myslím, jo. Okej. Okay. Hele, já jsem ale taky docela dost brzo, mám blízko. Pat won, jsem pat a vyhrál jsem, skvělý. Nice. Okej, okay, takže Vita teda vyhrál závod, ale já už jenom teďku tady jako to dojedu. No zase nějaký taky další materiál. Nic moc. Creeper, ne, ty běž pryč, kámo. Dobrý, mám ho. A musím říct, ale fakt je dobrý, jako ten sword, když má teda ten 1000 attack damage, to je jako parádička, když jenom prostě přijdeš a boom. Schválně to zkusíme potom na Vitovi, prostě jenom k němu přijdem a boom. Na to mega zvedavý. Ale dobrý, jestli si chceš něco vycraftit tady, tak můžeš, a jinak to nemůžeš tady jak samozřejmě... No, já jsem prostě v té situaci, že nevím, co vůbec mám dělat, jako reálně. Že já prostě pomalu ani nevím, který item je co a... Trošku složitější tady to. Kámo, nechci mi říkat, ale proč lítám? Jakože já... úplně v pohodě, jako já si můžu lítat, no. já tady můžu chodit po blokách, který... a nemusím ani jumpovat. To je jaký moc skvělý. Je mi to úplně k něčemu reálně, ale... Jako tohle bude hodně zajímavý, tohle bude hodně funny, tohle ten souboj, protože to. Počkej, co dáme ten kofejnu? Okej, tak myslím si, že asi si, já fakt nevím, co si mám nechat, ale asi si nechám spíš ten Coca-Colovej, kašlu na to. Já na nevím, to co je dobrý, já fakt nevím. Já taky ale nevím. Budu věřit těm větším čísílkům asi radši, no, jako vždycky, třeba to nějak dopadne. Větším čísílkům. Já jako se bojím toho, že to zase dopadne tak, jako že prostě tam budeme do sebe jenom flákat vedle sebe a nic se jako nám nestane, takže. To je taky hodně pravděpodobný. Prostě Coca-Cola, no, co si budem, no. Tak jo, hele, ok, bylo tady napsáno, že don't forget to set your spawn point, takže když si tady spawn point, kdyby náhodou. Ok. Nemusíme furt někam jakože lézt a podobně. No a ok, jdem se to asi vrnout. Dej si na sebe poťáky a jdem se toho vrnout, kámo. Moje poťáci. Já si se měl legraci, kámo. Ten poťák, no tak to není moc dobrý, kámo. To není moc dobrý, to tady budeme kámo, dlouho. Kámo, mě se tady udělalo strašně moc srdíček, jakože hodně moc srdíček. No mě taky právě, takže pojďme to zkusit. 3, 2... Počkej. Dělej! Já potřebuji ještě pár lahví vypít. Kolik jich máš? No hodně. Už? Ještě ne. Neboj, kolik jich máš ještě ty... Ježišmarja! Ještě asi tak 9. Ježiš! Já budu za chvilku ready, fakt. No ale tak honem, ať mi to nevyprchá. To se neboj, já taky doufám, že mi to nevyprchá. Nemůžu si jíst, man, to škoda. Tak, naposledy Lucky Potion, oh yeah, srdíčka Ježiš. Navíc. Tak jo, hele, asi můžem. Tak dá to, 3, 2, 1, jdem se od toho vrhnout, kámo. Já, dobře. Au, já tě, proč jsi tak daleko? jo, kámo, tady bedrock, je to v pohodě. Je to v cajku, je tady bedrock, nechci říkat, mi to nic dělá. Proč nemáš žádný armor? Wow. A jo? Aha, takže mě se zničil armor, skvělý, tak já si vezmu třeba tady nějaký ten od toho Boba, to je celkem fajn. Já nevím, já jsem v pohodě, mi to nic nedělá, hele. Tak ne? Ne? Kámo! Je to mě nic nedělá, já už to fakt takhle vidím, že tady budeme vedle sebe fakt jenom stát a... Tak to je nejhorší. No dobře, prohraje ten, který vyskočí z arény, jo? Já si myslím, že ono se nám za chvilku zničí armor, aspoň teda mě, to by už si dávno zničil. No právě. Znovu. Já si v pohodě tady budu skákat, nebo ne, já vlastně jenom klikám, jo, já budu jenom klikat lidi, jo, takže v pohodě. Já se tě tady snažím s tebou hrát tenis trošku, bum, ale mi to nejde. Hrajem tenis, no, prostě pohodička. Odfláknem se. No, kolik máš těm armoru ještě, boha? Já nevím, asi hodně. Fakt ještě není zničený, jo. Já nevím jako proč on si mě instantně zničil předtím. Víš vlastně jo, ty jsi měl ten one hit možná, ne? Dej to ono? No, měl. Ale moc mi to nepomohlo, maximálně si ti to udělal, tak ti to zničil ten armor instantně. To už je trošku jako divný, jako nechci nic říkat, jo. Jo, on je ten bedrock i tady a já že myslel, že prostě doma vypadne někdo z nás. Vytěžili jsme dřevo zatím. Kámo, to mi fakt neříkej, že vůbec nic. Ne? Já mám ještě minimálně na dalších 5 minut mám saturation. To vážně? A absorption, no.
Oh, armor! Ubírám ti aspoň něco? Ne, vůbec nic. Ale no tak! Dobře, no, tak... Já jsem přišel na jiný meč. Dobře. Tak takhle můžem stát vedle sebe. Já se budu takhle prostě klikat a doufat. No, tak třeba za chvilku, no. Začínám mít aspoň trošku, že třeba. Třeba trošku. Ne. No, já už nemám chestplate, aha. No právě, tobě teďko se zmizela i helma. Oh yeah. Tak počkáme, no, jako co jiného. Jako, já si to můžu odpalovat těhle tím mečem, nekolik ti dám hitu za sekundu, ale každopádně já ani nestíhám animaci, že bych jako do tebe jako hitnul. Dobře. Jakože vůbec. Ne, jako to zase nemá smysl, já nevím, no. Já nechci skončit remízou. Dneska ne. Dneska ne. Dneska mám tak dobrý věci, kolikkoliv jsem musel vypít, abych vyhrál. A ne, jak dlouho to ještě máš? Počkej, já se podívám. No nevím, protože je to všechno zakrytý. Tak počkám, no. Jako nevím, no. Já tě zkusím dostat pryč. Ven tě zkusím. Skoro. No proč tě nemůžu dostat já ven? Nestíháš mi klikání. Jsi zapnul autoklikr, nebo já nevím. Já autoklikr rozhodně nemám. Si ho zapnu. No teď jsem byl nahoře. No, skoro. Počkej, já se najem, ježišmarja. Kamo? Dobře. Kámo, jsi vlastně neviditelný, jak si s ním srandu? To ty jako vlastně tady bude pobíhat prostě jenom mečík. Jo. Tak. Kámo, já tě třeba vůbec skoro nevidím. Fakt? Já vidím jenom ten meč. Ještě 2 minuty. Oh yeah, pojď nahoru. No pojď nahoru. Já bych nemohl, kdyby potom náhodou úplně totálně by si vyletěl ven. Je ten nejhorší tohleto. Jakože tohle je strašně OP. Oh je! Pohodě. Skoro jsem vyletěl ven, jo, tak mimochodem. Škoda. Tady jsem. Hele, vem si nějaký armor, ať tě aspoň vidím. Dobrý, pohoda. Aha, tak už čas nevidím. Jen vidím helmu. To bylo rychlý. A já že si myslel, že už jsi úplně až nahoře, že by si to dalo počítat a ono prd. To rozhodně ne. Počkej. Tak mimochodem ten armor, který já mám, ty kalhoty a tak je nerozbitné. Jo. A ty teďka pravidelně, když do mě jakoby teďka bouchneš, tak já ještě bouchnu jednou, protože mám Mentos materiál. A si dám ještě boty. Mentosový třeba. Mentos materiál. Já Mentosový armor nemám, to je prostě škoda. A nějak ani jsme teda nenašli teda tu kolu s tím Mentosem, to je celkem škoda. Nám to nepadla, to je fakt škoda. Kámo, tak ale. Už by to jako chtělo, to co si budem. Okej, okay, teď jsme docela hezky vybouchli oba dva. Já nemám bloky. Já si toho chci hrát, aspoň trošku. Bouchla ti helma. To nevadí, já si vezmu kalhoty. Čekej, tak. Jaj. Oh, pěkný výbuch. Teď jsem vyletěl úplně nádherně. Kámo, už ale jako. Zase nemáš armory, tak mimochodem. Já ho furt nemám. Kámo, jak Thanos prostě vždycky přiletíš dolů a pak boukneš ještě. No tak, ještě prej minutu a 3/4. Jo, neubilo tobě něco? Vůbec nic. Jo, minutu něco. Jumbus budu mít ještě asi tak na 3 minuty, ale. Kámo! To si jak srandu, už jsem skoro byl venku. Ale jo, nějaká možnost tady je. Když chudák stříhat, až to bude stříhat. Jde nám speed potiony, tak mimochodem, to mě trošku mrzí. Takže to vypadá jako, že už teda konečně ty tvoje věci, ty tvoje efekty, dobrý, ty jdou trošku už doháje, že už by to možná mohlo jít za chvilku. Jo, ale mám tady ještě 2 nezničitelné armory, který prostě mi ne. Dá ty potiony. Oh yeah. Ne, kámo. Ne! To je nekonečný. Ještě 30 sekund, kámo, 30 sekund. A pokud ani i potom, tak už fakt nevím, jo, ale myslím si, že tady já zrovna potom to špatně. Já potom instantně chcípnu si myslím, protože už ty efekty mít nebudu. Jen by mě zajímalo, jestli ty efekty budeš mít i ty. Předpokládám, že asi ano. Kámo, já nechci remízu, fakt ne. Tak ale posunem se někam? Kurňa! Jo! Yes! To bylo zrovna ten moment, kdy mi právě prchaly ty efekty, že jo? To taky. Jo, počkej, to by taky, jo? Jo, no ale... Kámo, to není fair. Kámo, tohle meče jak OP. Wow.
To není fér, tohle! Jo, ale to je tím armorem, já si fakt myslím, že on to byl tím, že ty si mi použil ten one hit. Jo. A instantně mi to všechno se zničilo a jak bych ho měl na sobě, tak by to byl potom ještě nekonečný souboj. Boha. Kámo, co jsi to za meč? To je ten Coca-Cola Gold. Oj bože. Ale počkej, mě fakt ještě reálně zajímá, pojďme se ještě na závěr lidi kouknout. Gameboom, že bychom tam třeba mohli dát, že jo? To mě zajímá jaký. Prostě reálně se jdem kouknout na tu Coca-Colu s tou... Ano, s Mentosem, lidi. Coca-Cola s Mentosem. Vydrž kouku, Wendy, vydrž. Dobré, můžem. Jakože dej, jen to koukám a nechci nic říkat, ale ta Coca-Cola s tím Mentosem nic nedělá, kámo. To je prostě jenom, jen jakože předmět. Aha. Ale máš tady duhovou Coca-Colu. Tu jsem měl. A to je prostě rád jakože granát. Regen Bogen Glass. Cože? Kámo, já můžu, wow. To je jako fajnovej look. To je hodně cool look. Pěkně. Vypadá pěkně, nice. Toto bych bral jenom i v reálu. Jako v Minecraftu, ok. Lidi, já myslím, že to je celkem škoda na závěr, že tady ten kofejnovej, ne kofejnovej, ten ta Coca-Cola s tím Mentosem, že je to jako rádi nic jako neudělá. What? Jakože prostě fakt to škoda, že to nic neudělalo. Jak se portuješ? Já jsem Enderman Potion. Přijímu nějaký Endermanovský poťák? Jo. Okej. Je to tady... takhle můžu házet. Kámo, umíš německy? Já vím, že ne, ale přelož mi prosím tě Geschli... No, přelož mi to. Co? Tohle mi přelož, prosím tě. Geschlichte Kuladosy. Nevím, ale zní to jako něco německýho. Je to fakt divný. Lidi, napiš tam když tak do komentářů, co si myslíte, že tohoto reálně je, protože já to fakt nevím, co to sakra je. Ale dneska lidi, tady asi ukončíme, doufám, že se vám video líbilo, pokud dáte like a my se uvidíme když tak někdy příště nějakých dalších lákých bloků, anebo u Vitovy nádherné stavby. Jo. Tak jo, mějte se zatím, čus. Čau.